Krásný den, po týdnu vás vítám u Expresu Hradce Králové. Dnes se dozvíme, jak se budou nově jmenovat jižní terasy pod Velkým náměstím a taky kdy začne stavba domu s odlehčovací službou v Honkově ulici. Jižní terasy pod Velkým náměstím mezi schodištěm Bono Publico a ulicí Na Kropáčce ponesou jméno po arcibiskupovi Karlu Otčenáškovi. A to u příležitosti 100 let od narození tohoto čestného občana Hradce Králové. Podnět k pojmenování jižních teras jako terasy Karla Otčenáška přijala komise pro pojmenování ulic od společnosti ochránců památek ve východních Čechách. Jméno tohoto českého duchovního by mělo být v Hradci podle primátora města rozhodně k vidění. Já jsem hrozně rád, že to takto dopadlo. Jsem rád za ten návrh, že terasy ponesou jméno právě tohoto člověka, který je významnou osobností nejenom Hradce Králové, ale myslím si, dokonce celého Československa, protože zde působil ještě před rozpadem našeho státu. Arcibiskup Karel Otčenášek se narodil 13. dubna roku 1920 v Českém Meziříčí. Po maturitě na arcibiskupském gymnáziu v Praze odjel na začátku druhé světové války studovat do Říma. Tam byl na jaře 1945 slavnostně vysvěcen knězem. I přes životní komplikace, které ho potkali, se nevzdal svého poslání a naplno se věnoval rozvoji hradecké diecéze. Hasičská zbrojnice v Plotištích začíná procházet rozsáhlou rekonstrukcí. Budova se zateplí, vymění se rozvody, okna, dveře i garážová vrata. Ke stávajícímu objektu se navíc přistaví ještě nová část, kde vzniknou šatny se sociálním zařízením, sprchou, technická místnost, ale například i hlasatelna místního rozhlasu. Rekonstrukce za necelých 6 milionů bez daně by se měla dokončit začátkem letních prázdnin. Rok 2020 se nese ve znamení 140. výročí od narození Josefa Gočára. Ten spolu s Janem Kotěrou a dalšími architekty vtiskl Hradci nezaměnitelnou tvář. Například knihovna města připravila pro žáky prvního stupně základních škol interaktivní program, který jim přiblíží Gočárův život a dílo. A ve znamení tohoto architekta se ponese i červnové nábřeží umělců. O jarních prázdninách budou mít návštěvníci Muzea východních Čech v Hradci Králové možnost zhlédnout výstavu sezóny, nazvanou Uprostřed koruny české gotické a raně renesanční umění východních Čech 1250 až 1550, a to ve čtyřech sálech. Do cílové roviny pak vjede cyklistická výstava Okolo Hradce aneb Hradečáci na kole, která končí 22. března. O stavbu zařízení s odlehčovací službou v Honkově ulici projevily zájem hned 4 firmy. Za příznivých podmínek se začne v dubnu letošního roku a počítá se s dokončením už v průběhu roku 2021. Odlehčovací služba pomáhá lidem dlouhodobě pečujícím o osoby se sníženou soběstačností, a to z důvodu věku, chronického onemocnění nebo zdravotního postižení. Magistrát chce tímto projektem podpořit rodiny, které se starají o své blízké. Odlehčovací služba je obrovskou pomocí pro rodiny, kteří mají staré nemocné lidi, o které je zapotřebí se postarat, ale přitom jejich děti, těchto lidí jsou ekonomicky činní a potřebují chodit do zaměstnání. To znamená, že je to obrovská pomoc pro tyto rodiny, že je mohou ty své staré příslušníky rodin sem mohou přes den odvést, vědí, že je o ně perfektně postaráno a večer si je vezmou domů. Kapacita domu dosáhne až na 35 lůžek. Tyto bezbariérové prostory poskytnou 24-hodinovou pobytovou službu na přechodné maximálně 3-měsíční období. Cílem je vytvořit moderní zázemí pro seniory a osoby se zdravotním postižením a umožnit pečujícím nezbytný odpočinek a regeneraci sil. A to bylo z dnešního Expresu vše. Už za týden se na nás ale opět dívejte. Těším se na viděnou.